Ja, zde u negativního videa. Dneska tu máme takový menší epic momenty, které vždycky budou každý víkend. Zkusíme tady vyhrát. Já se teď budu snažit. Jo, týpek tam už do něj střílí. Uvidíme, slipnul. Ne, vedle jako vždycky. Je tam další týpek. Zase vedle. Naproti mám další týpek. Asi o nás ví. No neví. OK, tak to je výhoda. Tak jdeme k němu do Zed Gaming. Jako nepodporuju Dozat Gaming, ale když se to hodí, tak se to vyplatí, jakože teď v tomhle momentě. No vidíme, jestli se nás dá, ale asi nás neví. Bude ten střílí jak... No to jsem měl snipnout. Oka trošku jsme se ubrali. Týpek se tam furt drží. Týpek se healuje. Přebijeme si. To dobře vidím týpka. Týpek chodí se zornou. Jo, už ho vidíme. Týpek se díle, škoda, nevadí. Tam týpek. Ok. Týpek agrašuje. Když se někdo snaží. O, raketa. Týpek hodně pušuje. Má se dostatek nábojů. To je pár na hardcore. Tahle hra, ale uvidíme. Aspoň, že už to žádný není bot. A už jde prostě hra, jak by měl. Nikoho ještě nevidíme, je to sám. Já už ho vidíme. Týpek se čím dál víc snaží. Wow. Já to dobře sebral. Týpek nejvíka střílí. A se sundáme s tepou.
Oka. A krásný win. Gaz, tady s váma se loučím u negativního video a děkuji za to, že jste na mě koukali. Čau. No tak jdeme, otvíráme nějakou čestku, vybíráme si náboje. Jo, vypadá to dobře, 27 týpků ještě máme pod sebou. Zase jsme se snipu. Teď, možná, že to vyhráme, ale uvidíme. Nikdo to není. Zničíme si nějaký ten stromeček. Blíží se Vánoce, chápete. Mě někdo střelil? A hru se snipu, vím dívka, dám hlavu, zase. Běžím se tam. Týpek se staví. Skočil dolů, no. Teď vím jako... OK. Good headshot. Jdu si vzít náboje. Mohl by se jít do zóny. Bomba. Oh, týpek, týpek. No, good. Prostě easy killy. Ale výhoda, že v těch solech je to, že to má to lehčí. Oproti třeba minulým to, protože tahle season je hodně lehká. Je zóna, tak bych si mohl vzít tu jachtu. Nebo... Ještě máme před sebou 26 týpků. Střelil jsem jen tak random raketu, jestli tam nikdo není. Nakonec není. Zóna nám vyšla, pohodě. Vezmeme to pěšky, protože je zbytečný, ale ještě by nás slyšeli. Tak se to vyplatí. Natěžíme nějaký to dřevo. Typej nahoře. Aha, no tak jsem se netrefil. Nevadí, já se aspoň vyhýluju. Týpek po mě střílí. Utíká. To byl asi nějaký no skinner, protože to je právě na hráče. Jo, no, MK to je hrozný střel na dálku. Vzal bych SMGčka, uvidím jak to půjde. No tak nakonec jsme ho zabili. Zóna je docela v pohodě, na to, že za minutu jde. Taká, přebyl jsem si. Jinak, jak říkám lidičky, když dáme 1000 odběrů, tak máme donaty. Bude, ne donaty, budou soutěže o ty ikoniky a minty pickaxe.
jsou teď vánoční ty ohnivý. To vidíme. Týpek si to postavil. Vidíme týpka. K, easy kill, do hlavy, SMGčkem. Týpek po nás střílí ve vodě. Ok, krásná hlava. Jdeme zóny. Protože máme ještě před sebou 12 týpků. Nikoho ještě nevidím. Že tam je týpek. To asi nesnipnu. Škoda. Škoda, no ještě. Týpek zleva. Ten se tomu dobře vyhnul. Ten má takový štěstí. Ok, drop salty spring. Co mi líbí. Jsme docela bez shieldu a bez těch medkidů. Ale jsme máme ty míníčky, ale uvidíme, kolik to sebere. A hlavně, ať přežijeme. Nikoho stále nevidím v zóně. Slyšíme rány. Nebyl drop. Ok, splněný quest. Vypijem si 50 kvůli shield. Nikoho nemáme, ale level 81. Hora. Tá to dobře. Ale ještě nikoho nevidím. Jo, vidíme. Zkusme ho slipnout. Nepovedlo se. A na tomu další ještě pokus. Týpek se asi healuje. Pohoda kill. Dobře jsme ho vysprojevovali. Je zóna docela cringe. Máme ještě před sebou 6 týpků. Vidím týpka. Za stovku. Dáme ještě jednu sepa. Oh, netrfl mu to noho. Jo, to SMGčko je fakt výhoda, že má docela velký zásobník. OK. Vyhýlujeme se v zóně, to je nejlepší. Máme ještě před sebou pět týpků.
Nikoho stále nevidím. Nějak docela mám dobrý inventář. Mám dobrý teď kombo, tak bychom to mohli údajně vyhrát. Slyšeli jsme ráno. Byl výstřel než ráno. Vrátím se zpátky z zóny, jestli nikoho neuvidím. Nikoho furt stále nevidím. Tady taky nevidíme, vezmu to po pláži, jestli tam nikdo nebude. Jo, vidíme dva týpky, kteří proti sobě jdou. Týpek ho tam sundal, místo mě. Týpek šťastný za to, že další týpek tam. Už tři týpky naproti sobě. O, toho dobře minula. Měl šťastný týpek. Týpek neví, jaká by je. No, postavíme si to, aby já ještě to, dáme si nějaký ten high ground. Týpek se na 100% healuje. Dobrý, že jsme měli kombat. Oh, dobrý, takovou jsme měli kliku. Easy kill. Máme proti sobě ještě jednoho týpka. Tak je to V1 V1, já se tady tak krásně vyhýluju. Dáme si minička. Vezme si pár nábojů od nich. Přebijeme si. Trepa tady není, dáme tam trepu. Nejlepší. Vždycky u každého vchodu dáme trepu. To by si mohli taky dát trepu. Dobrý. Tady má poslední nahoře. Škoda, že nám to nevyšlo, no nevadí. Aspoň tady jsou trepy, protože kdyby šel fakt týpek sem, tak 100% kill. Zničíme to odtaď tuď, aby se mu našli naproti, tak mu vezmu to zadem. Týpek bude chytrej. Máme ještě u sebe ještě jednu trepu. Nikoho stále nevidím. Týpek naproti nám. Staví, tam má docela high ground, ale zkusíme ho snipnout. Začíná ta skáka, protože mi odkus to. Já jsem udělal chybu, že jsem teď vystřelil, týpek už o nás ví. Skočil dolů, začíná hrotit, neví, co má dělat, zmatkuje. Týpek jsem poslal raketu, nepovedlo se. Bezet, kámo. Jo, začíná hrotit a hodně zmatkuje. No, krásný vin. Další video do sbírky, tak děkuji vám a já se s vámi tady loučím u Nikatika video, příští, čau.